Ale pojďme si zaspívat hity, které určitě dobře znáte, a pojďme pozvat na pódium hitmakera par excellence s jeho kapelou. Takže velkým potleskem tady na 9. jineckých slavnostech přivítejte Jaroslava Uhlíře a jeho band! Když máš srdce jiné, když máš potíže, nadej si hnoci mé, bez pod potíže. Uteč se na chleba, postav se na zem, žál se krásně chleba, začneš tím hledem. Proto se pěání
Atmosféra byla vynikající, dokonce před náma byla nějaká kapela šikovná, taková, tak jsem říkal, že to bude stuha, ale opravdu se lidi chytli a fungovalo to výborně. Takže takhle bych to řekl.